Jeden velký návrat na soutěžní tratě po desetileté přestávce. Vítáme tady bratrskou posádku Šebestových, Přemysla Šebestu a Michala Šebestu. A my budeme velmi zvědaví, čeho se jim podaří na Vyškovské rally dosáhnout. Takže Přemysl Šebesta. Nyní přijíždí na cílovou rampu posádka Přemysl a Michal Šebestovi. Přátelé, pokud vám toto jména něco říkají, tak jsou to dlouholetí reprezentanti Vyškovského rally klubu, kteří se v loňském roce po 9 letech pouze vrátili na soutěžní tratě. Tehdy to bylo ještě se Slavouškou Felicí. No a v letošním roce se už vrátili k vozu, který je pro ně tolik charakteristický, čili vozu Ford Escort RS 2000 a dělali s ním velmi dobré povětří na trati. Kdy jsme si naposledy takhle na cílové rampě povídali, já bych řekl, že to bylo někdy možná v roce 2009. Přemýšlím, kolik dětí jste od té doby splodili a vůbec kolik se toho změnilo. Každopádně, co se nemění, tak já, když jsem vás dneska na trati viděl, tak já mám pocit, že vy jste zůstali úplně stejní. Pořád stejní drapci. Vypíchl bych dva okamžiky. Hnedka jedna z prvních partií po startu první hlubočanské RZ-ty, tam, kde se spousta bála, tam na tom klouzavém, tak tam jste do toho hnedka šli. A druhý...
on trošičku hlasně odchází. Druhý moment, který bych vypíchl, příjezd do obce Podivice v prvním průjezdu, tak tam to bylo velmi pěkné. Přemku, jak ty jsi s letošní Vyškovskou rally užil? Tak jsme každopádně strašně rádi, že jsme v cíli, že se nám to povedlo, že tohoto dědečka jsme dokázali dostat až do cíle. To bych chtěl strašně poděkovat rodině a mechanikům vůbec, jakoby týmu, který jsme tady pro tento závod poskládali, protože bez nich si myslím, že bychom to asi nedokázali, fakt bychom museli odstoupit, že jsme měli relativně hodně technických problémů. Ale auto je tady, my jsme nadšení, jsme rádi, že jsme v cíli, doufám, že jsme nesklamali jakoby jízdu, snažili jsme se aspoň něco málo, co jsme ještě si pamatovali z dřívější dob, tak předvést. To jsou tlaky, které jsou cíli a výsledek více méně dělá takový bonus. Přemek Šebesta, Michal Šebesta, třetí ve třídě RN8. A to je ta sprška, kterou si Přemek s Michalem určitě za svůj výkon tady ve Vyškově zaslouží. Rozhodně bylo hezké po tolika letech tohoto Forda a Přemka s Michalem na Vyškovské rally vidět.